Čau prasáci, tady Fujino zabíjí 10 prasat a jsme zpátky u Let's Play na Spyro 2 a jdeme do Robotica Farms. Tady tenhle díl už jsem točil jednou a úplně jsem vyrageoval u jednoho orvu tady v tom levelu, takže jsem si řekl, že to natočím celý znova pro vás. Tenhle level je celkem pěkný, že se mi hodně líbí. A pamatuju si ho tak zhruba nejméně. Pejsek, no. No toho pejska bych chtěl vidět, škoda, že tam není záběr. Pokud teda tam měl být pejsek a měl být záběr, pokud ty zvuky nedělal tady tenhle typ. Těžko říct. Howdy, Spyro. Howdy, I'm a fucking redneck. No, co mi zbývá? Find your way over to the giant bug lane. Okay. Jo, takže můžu střílet. Chválně, trefím se na to. Vole. Ale trefil jsem se, ale vezmu si ho sebou. Kuličku. Jarn, že se může hodit ještě. Fuck. To si děláš srandu. No, ještě se tref. Dobra. Pef. Takový headshoty. No, to jsou neinteraktivní pitky, součást zvířecí farmy. Teda robotický fan. Je, tady jsem někoho zničil, ani nevím jak. Fuck. Headshot. Hej, kámo. Hej, vždycky sklouznu z něho úplně. Počkejte, až se zase nasedu. Hop. Lávka. Fuck you. Počkej, já ti dám, vole. Už mi tu kuličku, už mi to. Počkej, až se schovám. Mrt. Tady není konec levelu, jak jsem si předtím myslel.
přesně tady. Tak jsme to chtěli rozbít. Dostaneme naše džemíky. Fuck. Sletu, ty vole. A to musí jít doskočit, tomu věřím. Pojď se. To je divný. Co mám potom jít? Tady asi. Jo, tady dozadu, aha. Potřeboval bych nějakou ovečku, nebo tam jsou. Tam je ten quest, který nechci přijímat. Hele. Boom. Neschovávej se za tu lávku, já tě stejně trefím. Já si to ještě proberu. Ježiši, to jsem ani nevíc, to jsem nečekal. Budu muset někde najít tu obce, jinak zdechnu, takže. Ono to nepůjde. Děláš to, to je? Jo, takhle. Yes.
takovej repelent. 330 gemů, jej. Máme 2,5 litru skoro. Koupíme bavoráka. Tak tady těch vodů pro mě získáme tak 3, jo. Tři. And... Tady myslím, že byl ten svět další. 25, to není on. Ten byl ještě tam předtím. Fuck. Ještě tady před branou. Tady ten už mám. Že by tady? Tady někde je mimochodem. Co se nepletu, rozbitelná zeď. Cloud Temples, ok, podíváme se tam. Jo, tohle si pamatuju, to je dobrý level. What the fuck? This time
time I better not catch. Hlavně nenápadně, chlapče. This time I better not. Triple kill! Tady tenhle part a v příštím partu půjdeme sbírat orby a půjdeme a začneme u prvního levelu, kde díky šplhání se nám otevře nová lokace, asi dobře, nová část lokace. A to je cool. Tak počkáme, až doletím a uvidíme, jak mi to sbírání orbů půjde. Začnu od těch nejlehčích a mimo jiné bude asi novej sestřih mojich nadávek a rageování u toho, takže nějaká sranda bude. Tak zatím čau.